Vážení přátelé, bratři a sestry v Kristu, je mi velkou ctí, že vás mohu přivítat v našem evangelickém kostele v Českém Těšíně na bohoslužbách o druhém svátku vánočním. Máme zvláštní svátky, ale věřím, že stejně krásné a hluboké díky tomu, koho oslavujeme. Díky Pánu Ježíši Kristu. Jsem moc rád, že mezi námi mohu přivítat jak dospělé, tak i děti. A děti bych chtěl pozvat, nebo zvláště děti bych rád pozval k tomu, aby bedlivě sledovali dnešní biblická čtení i příběh pro děti, protože bude řeč o zvířatech a vaším úkolem bude počítat, kolik jich tam je. A samozřejmě poslouchat i zvěst, která se toho týká. Nebude to ale jenom o zvířatech, protože nechceme koukat jenom na Betlém kolem Ježíše, tak jako známe z našich tradic. Chceme se soustředit na to podstatné, na oslavu živého Pána Boha a povzbudit se k vyznání víry. Chceme tuto bohoslužbu začít ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie z powodu sprawiedliwości, albowiem ich jest Królestwo Niebios. Drugi dzień świąt Narodzenia Pańskiego tradycyjnie poświęcony bywa tematyce cierpienia. Towarzyszy ono bowiem nowonarodzonemu Jezusowi. My dziś we współczesnym języku powiedzielibyśmy od kołyski, ale tu musimy podkreślić od narodzin w tych najuboższych warunkach, w stajni czy szopie na siano, odrzuconemu i prześladowanemu od samego początku. Dlatego też Kościół wspomina w tym dniu postać diakona Szczepana, który spośród uczniów Jezusa stał się pierwszym męczennikiem, ukamienowany dla wiary. Nie tak dawno temu, w listopadzie, przeżywaliśmy Dzień Modlitw za prześladowanych z powodu wiary, później Czerwoną Środę. Jesteśmy w tej samej tematyce. Chcemy i dziś pamiętać o braciach i siostrach, którzy wyznając Chrystusa jako swego Pana i Zbawiciela, znoszą krzyż i prześladowanie. Velkou cenu má v Hospodinových očích oddanost jeho věrných až k smrti. Tobě obětuji oběť díků a budu vzývat Hospodinovo jméno. Moje duše chřadne touhou po tvé spáse. Čekám na tvé slovo. Svatý i milosrdný Bože,
Dajesz nam za wzór apostołów i świadków wiary, którzy dla imienia Twego Syna gotowi byli poświęcić życie i do ostatnich chwil trwali przy swoim wyznaniu. Pomóż i nam wytrwać w wierze, nie zaprzeć się Ciebie. Daj, byśmy w każdych okolicznościach świadczyli o Twojej dobrej nowinie o zbawieniu dla człowieka, a na koniec, abyśmy wraz z Twoimi wiernymi otrzymali wawrzyn życia wiecznego. O to prosimy w imieniu Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Wsłuchajmy się wspólnie w słowa biblijnego tekstu na drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Z księgi proroka Izajasza, 11 rozdziału, czytam wiersze od 1 do 9. Z pnia Jessego wyrośnie gałązka, pęd wyjdzie z jego korzeni. Duch Pana spocznie na nim, duch mądrości i rozumu, duch rady i mocy, duch wiedzy i bojaźni Pana. Upodoba sobie w bojaźni Pana. Nie będzie sądził według tego, co zobaczą oczy, nie będzie wydawał wyroków według tego, co usłyszą uszy, lecz będzie sądził biednych sprawiedliwie, zgodnie z prawem obroni uciśnionych w kraju. Rózgą swoich ust uderzy ziemię, tchnieniem warg zabije niegodziwego. Sprawiedliwość będzie pasem na jego biodrach, wierność pasem na jego lędźwiach. Wtedy wilk będzie przebywał z barankiem, lampart leżał razem z koźlęciem. Ciele, młody lew i wół będą razem, a mały chłopiec będzie je prowadził. Krowa będzie paść się z niedźwiedzicą, ich młode będą leżeć razem. Lew jak wół będzie jadł słomę, niemowlę będzie się bawić przy noże kobry, dziecko położy rękę przy kryjówce żmii. Nie będą czynić zła ani zniszczeń na całej mojej świętej górze, bo kraj napełni się poznaniem Pana, tak jak morze wypełnia się wodą. Kdo z nás by si nepřál vidět, jaké je to v nebi? Apoštol Jan měl tu možnost ve vidění na ostrově Patmos a zapsal nám tato slova. Ze zjevení Janova ze 7. kapitoly od 9. verše budu číst. Potom jsem viděl, hle, tak veliký zástup, že by ho nikdo nedokázal sečíst. Ze všech ras, kmenů, národů a jazyků, jak stojí před trůnem a před tváří Beránkovou, oblečení v bílé roucho, palmové ratolesti v rukou a volali velikým hlasem díky spasiteli, Bohu našemu, sedícímu na trůnu a Beránkovi. A všichni andělé se postavili kolem trůnu, kolem starců i těch čtyř bytostí a padli před trůnem tváří k zemi. Klaněli se k Bohu a volali amen, dobrořečení i sláva, moudrost, díky, čest i moc a síla našemu Bohu na věky věků. Amen. A jeden z těch starců na mě promluvil. Kdo jsou a odkud přišli ti v bílém rouchu? Řekl jsem, pane můj, ty to víš. A on mi řekl, to jsou ti, kteří přišli z velikého soužení a vyprali svá roucha a vybílili je v krvi Beránkově. Proto jsou před trůnem Božím a slouží mu v jeho chrámě dnem i nocí. A ten, který sedí na trůnu, bude jim záštitou. Již nebudou hladovět ani žíznit, ani slunce nebo jiný žár jim neublíží. Neboť Beránek, který je před trůnem, je bude pást a povede je k pramenům vod života a Bůh jim setře každou slzu z očí. Tyle slov Písma Świętego a my odpovědzme na ně tak wspólnie wyznając naszą wiarę. Wierzę w Boga Ojca, Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego,
który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Poncjuszem Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł. Trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, skąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, społeczność świętych, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny. Amen. Milé děti, my učitelé rádi pokládáme otázky. A já tady jednu takovou otázku mám. Je to spíše taková hádanka. Na monitoru se vám teď objevily dvě fotografie. Fotografie dvou různých zvířat. Zkuste uhodnout, která zvířata to jsou. Ti z vás, kteří jste typovali, že to je gepard, tak jste to uhodli. Je to opravdu gepard. Co víme o gepardovi? Gepard to je nejrychlejší běžec tady na zemi. Dočetl jsem se, že umí běžet až 100 kilometrovou rychlostí. Když běží, dělá až 7-metrové skoky. A také jsem se dočetl, že dokáže zrychlit z nuly na 100 kilometrů, dokáže zrychlit za 4 vteřiny. Moje auto to nedokáže ani za dvojnásobek toho času. A tak skutečně gepard je nejrychlejší suchozemské zvíře. Ten gepard má ale jeden velký problém. On se velmi rychle unaví. Dočetl jsem se, že když pronásleduje kořist a vyvine tu maximální rychlost, když tu kořist nedostihne do 10 nebo 15 vteřin, tak to vzdá. Potřebuje si lehnout někam do stínu, protože to jeho tělo se velmi rychle zahřeje, potřebuje se vydýchat a potřebuje se trochu schladit. Takže on dá do toho maximálního výkonu možná nějakých 10-15 vteřin, ale potom odpadne. Pojďme se podívat na ten druhý obrázek. Možná, že jste si říkali, no to je přece sousedovic kráva. Tak musím vám říct, že jste byli hodně blízko. Není to sice kráva, je to americký bizon, ale ten bizon je skutečně takový vzdálený, příbuzný té krávy, jak ho známe tady u nás. Ten bizon zdaleka není tak rychlý. Určitě neumí běžet 100 kilometrovou rychlostí jako ten gepard a to zrychlení určitě nemá vůbec nějaké slavné. Ten bizon má ale jednu velikou výhodu oproti tomu gepardovi. Dokáže vytrvale jít na velmi dlouhé vzdálenosti. A zase jsem se dočetl, že ten bizon dokáže bez přestávky urazit vzdálenost asi 1200 kilometrů. To, kdybyste si chtěli představit, tak kdybychom vyrazili tady z Těšína a došli bychom až do Paříže, až pod Eiffelovu věž, tak by to bylo asi zhruba těch 1200 kilometrů. Takovou vzdálenost ten bizon dokáže ujít bez nějaké větší zastávky. Ten bizon je neobyčejně vytrvalý. Možná, že si říkáte, proč vás tady trápím nějakou zoologií, nějakým přírodopisem, když máte prázdniny, ale mně ta dvě zvířata, ten gepard a ten bizon, něco důležitého říkají o naší víře. Víte, ten gepard opravdu rychle vystartuje, ale po několika vteřinách, když nedostihne tu svoji kořist, tak to vzdá. Ten bizon dokáže být velmi, velmi vytrvalý a dokáže dojít až do toho nejvzdálenějšího cíle. A mě to připomíná naši víru. I ta naše víra může být taková. Ta naše víra může být taková, že se nadchneme pro Pána Boha,
že se někdy nemůžeme ani dočkat besídky, nebo nemůžeme se ani dočkat dorostu. A nebo se třeba začteme do Bible nebo do nějaké křesťanské knížky a nemůžeme se od toho odtrhnout. Prostě ta naše víra jako kdyby se rozběhla tím raketovým tempem. A já znám takové děti a znám takové lidi, kteří se takhle dokázali nadchnout pro Pána Boha. Pán Bůh ale by ve tvém životě rád viděl něco jiného. Chtěl by vidět vytrvalost a věrnost. Chtěl by vidět víru, která opravdu vydrží na dlouhou dobu. Pán Bůh si přeje, aby si s ním chodil celý svůj život. Chce, abys došel až do samého cíle, i když teďka si teprve někde na začátku té své cesty. Možná, že si říkáš, co bych mohl udělat pro to, aby ta moje víra byla opravdu vytrvalá, aby dlouho vydržela po celý můj život. Můžu já proto, i když jsem malý, můžu já proto teď něco udělat? Chtěl bych ti dát takové tři rady nebo tři tipy. Ta první rada, zkus si všímat ve svém okolí lidí, kteří dlouho chodí s Pánem Ježíšem. A zkus třeba využít i ty vánoční prázdniny k tomu, pokud takové lidi potkáš, aby se z jich zeptal, co oni prožili ve svém životě s Pánem Bohem. Co prožili a co jim dávalo sílu, aby mohli Pána Ježíše Krista následovat. Ta druhá rada, kterou ti chci dát, začni mít pravidelné chvilky s Bohem. Udělej si na to čas každý den. Najdi si ten nejlepší čas, který ti vyhovuje, najdi si ten nejlepší způsob, ale začni každý den číst Boží slovo a mluvit s Pánem Bohem. Nemusí to být takový ten raketový start, jak to dělá Gepard. Nemusíš si každý den přečíst třeba 3 kapitoly z Bible a modlit se půl hodiny. Stačí možná začít s malým úsekem Bible, Božího slova a s krátkou modlitbou. Ale začni vytrvale dělat si své chvilky s Bohem každý jeden den. Ta třetí rada, přemýšlej nad tím, co bys mohl pro Pána Boha udělat. Možná třeba hraješ na nějaký hudební nástroj a mohl bys tím posloužit ve sboru nebo na besídce nebo na dorostu nebo někde jinde. Možná, že by si tě takto Pán Bůh mohl použít. A nebo třeba můžeš přijít na besídku nebo na dorost o něco dřív a těm, kteří to připravují, pomoct ustavit židle nebo připravit tu místnost, ten prostor nebo nějaké pomůcky, prostě být nějakým způsobem užitečný. Můžeš také svým kamarádům nebo kamarádkám říct něco o Pánu Bohu. To, co s ním prožíváš. A i to může být taková dobrá služba, kterou si vezmeš a kterou můžeš být užitečný. Chtěl bych ti popřát, abys ve svém životě měl opravdu tu vytrvalou víru. Aby to nebyla víra, která vystartuje, ale za chviličku se unaví a za chviličku z toho nic není, ale aby to byla víra, která je podobná tomu bizonu, který sice jde pomalu, ale dojde až do cíle. Thank you.
všech stran, že Bůh se sklání v lásce k nám. Svátek Štěpána, prvního křesťanského mučedníka, který položil život kvůli víře, nám připomíná odvrácenou stranu Vánoc. Vánoce to není jenom o krásném Betlémě, o nějaké idylce, o koledách, o andělíčcích, o krásné pohodě, kterou si můžeme dopřát a dobrém jídle. To všechno jsou krásné věci a důležité a díky Pánu Bohu za to. Ale křesťanství jako následování Ježíše Krista znamená mnohem víc. Ono také může něco stát. A také něco stojí. Je to svým způsobem riskantní podnik vsadit na Ježíšovi principy pro život. Principy radikální lásky, principy odpuštění, věrnosti, čistoty, pokoje, poslušnosti vůči Pánu Bohu. To je v tomto světě někdy ohubu se toho držet, jak se říká. Svět sice po lásce, čistotě, pokoji a radosti vnitřně velice touží a hledá ho, ale to reálné tvoření těchto hodnot bývá často dost bez iluzí. Cesta k těm ideálům bývá někdy dokonce i dost krutá. Biblický text, nad kterým se chceme dnes společně zamýšlet, je zapsán v Evangeliu Matouše v 10. kapitole od 16. po 22. verš a obsahuje Ježíšovy rady učedníkům, které těsně předtím povolal a nyní je vysílá poprvé do světa, aby kázali jeho evangelium, volali k pokání a činili velké zázraky. A ano, ten text obsahuje také mnoha střízlivá varování, která platí nejenom pro ty učedníky prvního století, ale jsou velice aktuální pro křesťany dodnes. A ten text říká toto. Hle, já vás posílám jako ovce mezi vlky. Buďte tedy obezřetní jako hadi a bezelstní jako holubice. Mějte se na pozoru před lidmi, neboť vás budou vydávat soudům, ve svých synagogách vás budou bičovat, budou vás vodit před vládce a krále kvůli mně, abyste vydali svědectví jim i národům. A když vás obžalují, nedělejte si starosti, jak a co budete mluvit, neboť v tu hodinu vám bude dáno, co máte mluvit. Nejste to vy, kdo mluvíte, ale mluví ve vás duch vašeho otce. Vydá na smrt bratr bratra a otec dítě, povstanou děti proti rodičům a připraví je o život. Budou vás všichni nenávidět pro mé jméno. Ale kdo vytrvá až do konce, bude spasen. Tolik slova písma. Pane, prosíme tě o dobré pochopení tvých záměrů s námi a tvých zaslíbení i varování. Amen. V tom textu se ozývá známé úsloví posílat někoho jako ovce mezi vlky. Děti možná zaregistrovali a zapsali si další zvířátka, která byla zmíněna v biblickém textu, čteném na dnešní bohoslužbě. A vlastně vlci jsou něco, co je nám poměrně blízké v poslední době, protože se tady v Beskydech začali vyskytovat, dokonce tady zdomácnili a také napáchali dost škod. V našem nejbližším okolí to letos byly až desítky kusů dobytka, ovcí i krav dokonce. Možná i někomu z našich diváků napáchali nějakou škodu. Ale co to znamená duchovně? Co tím Ježíš chtěl říct a co v tom můžeme rozumět dnes my? Ovce mezi vlky. Ježíš vysílá učedníky jako ovce mezi vlky. Vidím tady dvě taková důležitá sdělení. To první znamená, že stát na straně Ježíše znamená být jako ovce mezi vlky a nikoliv jako vlk mezi ovcemi. Být jako ovce. Bez Ježíše Krista, bez důvěry v Pána Boha, je to jako ve starém římském úsloví homo homini lupus est, čili člověk člověku vlkem jest,
A někdy to tak v tomto světě skutečně vypadá, že jsme si jako vlci, navzájem se požíráme, navzájem si škodíme. A tak to mezi křesťany a s křesťany nemá být. Tak to nemá vypadat. Tam, kde vládne Kristus, tam má vládnout jiná atmosféra a jiné vztahy. Ježíš nás volá k tomu, abychom byli jako ovce mezi vlky a nikoliv naopak. Nejde o dravost a sílu, o právo silnějšího, protože evangelium funguje jinak než přirozenost tohoto světa. Ne silou a mocí, ale Božím duchem, jak říká jedno slovo ze starozákonního proroka. Evangelium se má prosadit vnitřní silou, ne vnějšími silami a mocnostmi a soupeřivostí. A má se projevit tak, že se z vlků stávají ovce, zdravců lidí pokoje, z těch, kteří jsou zaměřeni sami na sebe a kteří jsou pro druhé nebezpeční, se mají stávat ti, kteří jsou pro druhé požehnáním. To je první poselství té věty. A to druhé, ještě důležitější a hlavní v této Ježíšově výpovědi o ovcích a vlcích, je, že pokud chceme stát na straně Ježíše Krista, tak musíme počítat s nepřízní, s nepřátelstvím i s otevřenou nenávistí. Apoštolové nás dokonce povzbuzují, že utrpení pro Krista máme brát dokonce jako výsadu. Nemáme se divit, že se to bude dít. Dokonce si to máme přičítat jako výsadu. Možná to v praxi bude znamenat, že budeš ve škole či v práci za podivína, protože věříš v nějakého divného pána Boha a chováš se nějak jinak, neděláš všechno to, co všichni ostatní. Možná, že se ti budou i otevřeně smát, možná, že to bude mít i další důsledky, možná, že budeš muset opustit tu práci, kterou děláš, protože tě nutí dělat způsobem, který jde proti tvému svědomí. A nebo to může být zase jednou tak jako nedávno v časech komunismu, kdy kvůli víře bys například nemohl studovat vysokou školu nebo by si nemohl získat určitý druhý zaměstnání a podobně. A kdybychom žili o pár set nebo pár tisíc kilometrů dál, někam na východ nebo na jih, tak by to mohlo být taky tak, že za víru v Krista by tě trestali žalářem. A mohlo by to být taky ještě jinak. A taky to znají naše země. Před pár sty lety to vypadalo v našich krajích tak, že pokud jste vyznávali evangelium a drželi se ho, tak vám mohli vzít děti na převýchovu. To muselo být hrozné. A Ježíš jde ještě dál a v tom našem textu jsme četli ještě další drsné scénáře, které mohou nastat. Že vydá na smrt bratr bratra nebo otec dítě. A děti půjdou proti rodičům. To jsou hrozné věci. To si nedokážu představit. Že by nejbližší dělali něco tak hrozného někomu, kdo vyznává Ježíše Krista. A skutečně se to v tomto světě děje. A dnes chceme pamatovat taky na to, na ty bratry a sestry v Kristu, kteří toto musí snášet a prožívat. Ježíš tady dokonce říká, že všichni vás budou nenávidět kvůli Ježíši Kristu. Když to nastane, jak budeme stát v naší víře? Uneseme to? Když budeš za hlupáka a všichni se ti budou smát jako tomu, který brání pokroku. A ještě si budou myslet, že dělají dobře a že ty to všecko kazíš. Chceme-li stát na straně Ježíše, musíme počítat s nepřízní, nepřátelstvím i s otevřenou nenávistí. Ale jako křesťané se nemáme nechat strhnout způsoby toho světa. Není snadné zůstat ovcí ve světě vlků. A někdy jsou i ovečky pokoušeny k tomu, aby zvlčely. Je to poměrně snadné. Následování tě může něco stát, ale ty máš zůstat Boží. Nemáš se nechat odradit. Ani já se nemám nechat odradit. Nemáme se nechat strhnout myšlením a způsoby toho světa bez Pána Boha. Křesťan má ve světě vlků zůstat pořád Boží ovečkou, jak říkáváme. Ale není to snadné. A tady Ježíš používá jako příklad další dvě zvířatka a říká, že křesťan má být obezřetný jako had a bezelstný jako holubice. Opět známé úsloví. Tady máme takový silný kontrast mezi
dvěma stvořeními, která jsou si tak vzdálená. Jedno se plazí v zemi, druhé lítá vysoko. Jedno je v naší kultuře symbolem spíše toho nebezpečného a zlého, druhé je symbolem čistoty. Ale tady je had použit jako pozitivní příklad, jako příklad rozumnosti, jako příklad obezřetnosti. A tak, když mluvíme o tom, že máme zůstat božími ovečkami, tak to neznamená být tupým beranem, který jen odevzdaně rezignuje, když na to přijde. Není to tak, nejsme bez šance. Potřebujeme ale obezřetnost a čistotu. To znamená, že křesťan nemá být naivka, má používat hlavu, nemá záměrně a zbytečně provokovat své oponenty a zlé lidi, ať už učením nebo chováním, nemá zavdat příčinu tam, kde to není nutné. Měl by se umět vyhnout všem zbytečným rizikům. Například, jak čteme v našem textu, vyhýbat se zlým lidem. A když na to dojde, tak jeho obrana má být účinná a jednoznačná. A přitom má být schopen využít každou skulinku, tak jako ti hadi. A zároveň s tím má být bezelstný a čistý jako holubice. To znamená, že opatrnost, rozvážnost hada se nemá stát opatrnictvím a rozumností ve smyslu čistého racionalismu, který by neváhal zapřít pravdu, kdyby ho to mělo nějak poškodit. Nenechá se strhnout proudem, jen aby se vyhnul nebezpečí. Za všech okolností si má zachovat svatou prostotu víry. Má se vyznačovat pokornou statečností. Jak to má vypadat v praxi, to si musíme často nechat říct Duchem Svatým v těch konkrétních situacích. Ale vzpomínám si například křesťanů z Madagaskaru, který jsem slyšel už někdy v mládí a který mě velice oslovil. Za pronásledování jednou jistou rodinu zastavila policie a ptala se, kam jde v době zákazu vycházení, a oni zrovna svěřovali na nějaké setkání křesťanské, zakázané v té době. A odpověď těch křesťanů na otázku, kam jdou, zněla, jdeme číst závěť tatínka. Jdeme číst závěť tatínka. Bible jako závěť, jako testament tatínka. Je krásné se začíst do příběhů z dob pronásledování a učit se o těch, kteří tyto zkoušky zažili. A dovědět se, jak kreativní ti křesťané byli ve složitých situacích. Nedávno vyšla v polském jazyce krásná kniha Nic k proclení, o pašerácích Biblí za komunismu tady v našem regionu. A jsou tam příběhy některých z nás. Je to pěkné počtení. Tak aktuální v jiných částech světa dodnes. Ale i kdybychom přečetli spousty knih a naučili se spousty triků, nemusí to být k ničemu, pokud nebudeme žít z Božího ducha, v Boží moudrosti a v Boží síle. A to bych chtěl podtrhnout závěrem. Potřebujeme Boží blízkost, potřebujeme setrvávat v moci Božího ducha, aby on proměňoval naše myšlení a učil nás být, co to znamená být ovečkou, co to znamená být hadem, co to znamená být holubicí. A v této kombinaci vydržet všechny ty tlaky. Tuto kombinaci vlastností nás může učit pouze Boží duch. To sami neumíme. A tak vám chci přát i sobě, aby platilo to, co Ježíš krásně zaslíbil svým učedníkům. Když bude zle, bude to Boží duch, který bude ve vás mluvit. Duch vašeho Otce. A to si musíme vyprošovat. Aby v dobách dobrých i zlých náš život byl životem, ve kterém mluví Pán Bůh, skrze který mluví Boží duch, duch našeho Otce. Nejde o to, abychom se vyhnuli všem nástrahám a pronásledováním. Jde ale o to, abychom v každé situaci, ať jednoduché nebo složité, spoléhali na Pána Boha. A abychom každou situaci uměli využít k vydání dobrého svědectví o Boží dobrotě a o Boží milosrdenství. Stojí to za to. Potřebujeme Božího ducha, aby nás učil žít v dobách, které jsou nyní pro nás, dá se říct, snadné, nikdo nás nepronásleduje pro víru, můžeme svobodně šířit i tyto bohoslužby na internetu, nic nám za to nehrozí. A
Přitom nemáme ztratit odvahu, nemáme ztratit obezřetnost ani čistotu. A nakonec zaslíbení, které Ježíš dává a které zaznělo na konci našeho textu. Jako krásná motivace k vytrvalosti, k věrnosti i v těžkých a složitých podmínkách. Kdo vytrvá až do konce, bude spasen. Kdo vytrvá až do konce, bude spasen. Přátelé, tu vytrvalost a radost z následování vám chci z celého srdce přát a věřím, že Pán Bůh je bude tvořit v našich životech, v našich rodinách i v celé naší církvi. Ať vám Pán Bůh žehná a posilňuje vás. Amen. Pomodlíme se. Pane Bože, díky za to, že dáváš svého ducha, který nás učí žít, učí vydržet, učí sloužit. Posiluj nás, abychom se nenechali zmást okolnostmi tohoto světa. Posilňuj nás, abychom neobměkčili naše srdce a nestratili správnou perspektivu. Zůstali ti věrní po celý náš život, v dobrém i ve zlém, skrze Pána Ježíše Krista. Amen. Milí bratři a milé sestry, letošní rok se nám nesmazatelně vypíše do dějin našeho světa i našich osobních životů jako rok pandemie a boje proti koronaviru. Dosud jsme nic podobného nezažili. Běh světa, život nás všech se radikálně změnil, život církve nevyjímaje. Začali jsme záhy hojně využívat virtuální prostor ke sdílení dobré zprávy, online přenosu bohoslužeb či jiných setkání. Jsme vděční za techniku v oblasti komunikace, za internet a všechny ostatní technické vynálezy, které nám v čase nucené izolace, vládních nařízení a nemožností či omezení našich setkávání ve sborech zprostředkovávají evangelium, povzbuzení, poselství naděje. Je fajn, že se smíme povzbuzovat alespoň touto formou. Jsme dnes po celém světě spojeni informačními dálnicemi, ale ty nejsou schopné vytvořit osobní blízkost a bezprostřední kontakt. Tyto prostředky techniky nemohou nahradit setkání tváří v tvář. A tak se v tomto čase naplňuje známá věta Martina Heideggera. Technika překonala všechny vzdálenosti, ale nevytvořila žádnou blízkost. Jaká je současná realita? Dezinfekce rukou, vyhýbat se kontaktům, lockdown, izolace, uzavření, dodržovat odstup. Bůh se však od nás neodtáhl, neizoloval, ba právě naopak. Uprostřed mnoha negativních zpráv zní tímto světem již více než 2000 let dobrá zpráva. Evangelium o narození Ježíše Krista v Betlémě. On se narodil, aby nás z hříchu vysvobodil, zpíváme v jedné známé koledě. On k nám přichází. Přichází do našeho světa a to je nezměnitelné poselství Vánoc. Bůh v Ježíši Kristu je a zůstává blízko nás a jeho blízkost smíme zakoušet i v této zvláštní době. Poselství Vánoc můžeme zhrnout a vyjádřit jedním hebrejským výrazem. Immanuel, což v překladu znamená s námi Bůh. Bůh chce být s námi.
jeho blízkost, jeho přítomnost chce naplnit náš život. A proto nikdo nemusí být sám. Vzpomínám si, jak nám klukům tatínek vždy při odchodu z domu říkával: Pán s vámi. Až po několika letech mi došlo, že to není jen přání, ale realita. Bůh je skutečně s námi, když odcházíme z domu nebo zůstáváme doma, když si to uvědomujeme, anebo také ne. On chce být s námi stále. Ano, Bůh je s námi, je na naší straně. Otázkou však zůstává, zdali chceme být i my s ním, anebo si chceme žít, jako by Pána Boha nebylo. O odmítnutí či nepřijetí zvěsti Evangelia, Krista, jeho přítomnosti a lásky nám hovoří velmi silně i příběh mučedníka Štěpána. Štěpán byl člověkem, který následoval Pána Ježíše Krista, žil v Boží blízkosti a s Pánem Bohem počítal již tady na zemi a setkal se jednou s ním ve věčné slávě. A to je svědectví a výzva i pro nás. Nechaj věnc poselstvo těch švont naplňa vás radosťom z faktu, že nie jesteśmy zapomňáni přes Boga i skazáni sami na sebe. On jest s námi. Takže po środku pandemii koronavirusa i daje nám nadějem życia, která nepřemíjá. Chceme být s ním? Odpověď mi každý sám za sebe. Immanuel, Bůh s námi. Aby Bůh byl s tím nepevným světem, s našimi národami, naším kostelem, rodinami i s každým z nás, takže v tom čase nového roku 2021. Nech vám Pán Bůh blagosláví. Amen. Dzięki Ci, Panie Boże, za to, że możemy się spotykać i w ten sposób, przez internet, chociaż nie możemy być razem. Dzięki Ci bardzo za to, że mamy tyle możliwości, jak możemy Ciebie lepiej poznawać, jak możemy pogłębiać stosunki z Tobą, Panie. Tak Cię bardzo proszę o wszystkich chrześcijan, którzy nie mają tyle możliwości, którzy może nie mogą się nawet spotykać w niedzielę, nie jest to w ich kraju, Panie, pozwolone. Tak Cię bardzo dziękuję za to, że oni pomimo to wszystko, co ich spotyka, może niebezpieczeństwa, może chodzi nawet o własne życie, tak, Panie, pomimo tego wszystkiego oni mają taką
głęboką wiarę w Ciebie i mogą nam być takim przykładem i bardzo Cię proszę o to, żebyś ich pocieszał, żebyś im dawał pokój do serca, żebyś ich zapewniał o Twojej miłości na każdy dzień i bardzo Cię proszę o to, żeby myśmy się od nich uczyli, jak być Tobie wiernym w każdej sytuacji naszego życia, nie tylko kiedy nam jest dobrze, ale szczególnie w tych chwilach, kiedy wydaje nam się, że Ty, Panie, może tutaj nie jesteś, tak bądź nam blisko i przez te święta, bądź z naszymi bliskimi, ze wszystkimi, którzy teraz szczególnie potrzebują Twojej pomocy, Twojego pocieszenia, tak bardzo Ci dziękuję za tę możliwość mówienia z Tobą, modlenia się do Ciebie, tak błogosław resztę tych świąt. Amen. Pane Ježíši Kriste, tak Ti děkujeme za tuto dnešní slavnostní chvíli, za to, že jsi tady s námi, že Tě můžeme slyšet a tak prosím, aby to, co jsme dneska slyšeli, aby jsme byli nejenom posluchači, ale také činiteli toho slova. Prosíme Tě o celou pronásledovanou církev ve světě, Pane, za všechny ty země, za Severní Koreu, za, Pane, muslimské země, africké země, tam, kde všude, Pane, Tvá církev je pronásledována. Ve světle, Pane, i těchto událostí Tě prosíme, abychom se, Pane, nestyděli za naši víru, abychom se nestyděli za Tebe, abychom dokázali Tebe zvěstovat lidem kolem nás, otevřeně hovořit o Ježíši Kristu jako našem Pánu, zachránci. Moc Tě prosím, aby, Pane, ve světle i toho dnešního slova jsme mohli, Pane, měli moudrost, jak žít i v tomto světě a jak přistupovat, Pane, i k druhým lidem. Moc Tě o to prosím. Amen. Skloňme se ještě v modlitbě Otče náš. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakože my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království, i moc, i sláva, na věky věku. Amen. Tak niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą i niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i niechaj Ci da swój święty pokój.